Ahoj lidi, dnes si ukážeme moje limitky a taky ikony a rare karty, které budou následovány albem FIFA 2017, Euro 2016 a pak můžete mi napsat do popisku, jaká limitka se vám nejvíc líbila. Pak vám ještě něco k tomu řeknu. Tak jdeme na moje limitky. Tak. Tady máme moji první limitku. Hummelse. Hummels na to, že je docela špatný, je docela dobrý a mně se teď víc líbí, jak má ty obarvený vlasy, nebo odbarvený, jak bych to jinak řekl. Tak. Musa. Tyjo, ten je slabý. Já to nebudeme řešit. Musa je silný, ale on má jenom, já vám to ukážu blíž, tady má jenom 94 a to je na Musu docela málo a na limitku taky. Tak. Ben Arfa, u něj nemám co říct, ten je jako vždy dobrý, takový normální. Games není moc silný. Nedávno jeden můj kamarád Gameze vyměnil za Higuaina limitku, ale tu vám taky asi možná ukážem. Tak. Lukaku, toho jsem dostal nedávno v tomhle boxíku. A Power Up Goal Machine. Ronaldo je silnější než Lukaku. To se divím. Higuain. Tyjo, ten je silný jak něco, to jsem to ani nevšiml. Podle mě skoro někdo nezná, někdo ho zná, ale podle mě víc lidí se zajímá třeba o Ronaldo, o Messiho, o Neymara, o takový superový, ale Higuain je taky dobrý, tak se ho všímejte. Lionel Messi. Messi je proslavený svým střílením do šiby a něčím prostě. A je strašně dobrý a teď se mě víc líbí, když má ty fousy a vlasy. A je to třetí, já nevím, je to hodně silná limitka. Tak. Teď moje ikony. Tak, tady jsou moje ikony. Ikona Messiho, ta je poměrně silná, ale podle mě si myslím, že Panini nadržuje trochu Ronaldovi, ale co naděláte? Tak. Tady ikona Ronalda. Tím nemám co říct, dobré jako vždy. Tady máme toho jsem dlouho nečetl. Insamans. A Razabaje, je to trenér Německa, je to Legends karta. Tak. Teď se koukneme na moje album. Tak, tady mám svoje album. Tady to musíme posunout. Tak, nemám úplně to sběratelský, ale co naděláte? Tak. Mně přijde trošičku divný, že Juventus nemá Kolmana. A no tak nevím. Tady máme nějaký, já ty týmy všechny neznám, ale vedle hned máme FC Porto, za který chytá Iker Casillas. No, Iker Casillas. Tak, tady máme, ten tým taky neznám.
Tady máme Leicester City, Manchester. Jo, a já už asi k tomu nic nemůžu moc říkat, protože já to euro začal sbírat teprve před měsícem. Jo, před 2, ale to děláme. Tak, třeba Paris Saint-Germain prodal Ibrahimoviče Zlatana, nevím proč, protože jejich trenér je asi takový mega pako. Tady máme Sporting CP, CP jako Pokémon Go, jestli to znáte. Tady máme CP, tak, Sporting CP, jída. Tady máme nějaký tým, který já neznám. Tady máme, tento znám, ale nedokážu si vzpomenout. A nemůžu to číst, protože máme docela málo času. A docela hodně se dá říct. A konečně mám celý Bayer, úplně celý. Včera jsem ho sbíral a je to dobrý, že mám celý Bayer. Od Neuera až po Millera. Neznám. Dobrý, ten tým je taky dobrý. Jo, Juan Farn, nebo jak se to jmenuje. Ne, Ufon, jak amatéra a to trochu jsem. Tak. Tady ten tým je taky docela dobrý. Otočíme. Ježiš, tento tým nesnáším. To je takový, jak bych to řekl, povrchní. Protože díky tomu afráči povrchní dost. A nějak. To je další tým. Chybí mě 2 karty. Tohle mě naštvalo strašně. Jsem rozbalil prostě jeden velký boxík a tady tohle tam všechno bylo, ale chybí mě táhle karta a nějaký hráč. To mě strašně štve. Tyhle týmy jsou dobrý všechny, ale mám jich strašně málo. Dej mě chybí poslední karta. To je asi z toho, že jsem... Tak. Můj druhý nejoblíbenější tým. FC Barcelona. Máme tady Luka Modriče, Neymara, Turana. To logo jsem získal, když jsem to vyměňoval. A pak tady máme Murin. Toho jsem tak... Můj třetí nejoblíbenější tým. Real Madrid FC. Tak. Tady nemám co říkat. Tady máme další celý tým, který jsem měl na začátku, co jsem dostal k Vánocím. Já mám, jestli byly Vánoce před měsícem. Takže tady máme už začínáme jít do týmu z eura skoro. Německo. Tady máme Belgii, jestli víte, tak jsem měl limitku Lukaku a ten je tady jako to prostě placok, kámo. To ne. Tady máme Portugalsko. Nemám ho celý, ale můžu, když si napíšete na tento kanál, můžu vám odeslat nějakou kartu, kterou mám 2krát. A jestli ne, tak vám to neodešlu. Tady máme taky tým a to mě překvapilo, že to není nějaký že to není nějaký tým, jako FIFA, jako Barcelona, ale je to nějaká země. Kolumbie. Tu znám, ale jsem to nečet. Tady mám Anglii a zase mě tady zbývá jenom jejich logo. A konečně Argentina. Tady máme Romeze, já jsem zvyklý už na to všechno. Tady máme Lionela Messiho, ten je dobrý. Tady máme Brazílii, ta je taky dobrá, všechno v pohodě. Mě
jsem trochu nemocný, takže uslyšíte můj hlas poprvé nějak divný nebo podruhé. Ale nedělejte si to, a tento tým je tak strašně hrozný, protože není ani z eura. Tady máme chill, chybí mě golman a jeden hráč. Tak. A tady máme fans. Vím, že vás tyhle karty možná zajímají trochu víc, tak to projdu takhle. Piqué, Neymar. Patricio, Lahm, Bale, Griezmann. Tak otočíme. A tohle. Tady máme gold karty. Tady tyhle dva mám všechny, pokud dobře vím. Ale co nedělám? Paris Saint-Germain, Barcelona, VB, jak tomu já říkám, tady mám celý. Pak mám celý Bayer tady. Tady mě chybí 4 nebo 3 karty. A to je docela dobrý. Tady mám Goal Machine. Jak jsem říkal na začátku těch limitek, Ronaldo je silnější než než limitka toho Lukaku a jinak mám skoro všechny dobrý goal mašiny, všechny goal mašiny dobrý. Pak tady mám fanský, jiný druhý fansek. Tak, můžeme otočit. Tady máme Dynamo. Dynamo je taky dobrý, ale moc nezbírám. Tady máme Gold, kartu záznam z výhry. Já mám jenom zatím z Eura Portugalsko. Tady máme Carplay, Arthur Vidal a pak Defensive Frogs, Miranda. Tak, teď uděláme menší střih, protože musím si něco udělat. Prozatím. Pardon lidi, ale euro bude v příštím, protože už mě na to nevyzbyde baterka. Tak já se lidi s váma loučím. Čau. Dejte like. Možná i odběr. A řekněte svým kamarádům, ať si kouknou na video. Karty. Ikona.